Dobrý den, vítejte na YouTube Robert a Petr Šachy. Bohužel včera přišla velmi smutná zpráva, že nás opustil velmistr Lubomír Kaválek ve svých 77 letech. Lubomír Kaválek byl mimořádně silný šachista. Byl to hráč, který vyhrál dvakrát přebor Československa a vyhrál potom třikrát přebor Ameriky. Patřil mezi nejsilnější velmistry své doby. V roce 1974 byl desátý na ELO listině, což teda je opravdu fantastický úspěch. V té době měl ELO 2625. Je to byl mimořádný šachista, je bez sporu. Myslím si, že ještě větší úspěch pro Lubomíra Kaválka bylo v roce 1978, když hrál zápas s Ulfem Andersonem. Ulf patřil v té době určitě mezi absolutní světovou elitu, respektive těch nesovětských velmistrů. Možná v té době byl nejsilnější. Mimochodem Bobby Fischer už nehrál šachy, že jo. No a Ulfa porazil 6,5, 3,5, tož teda byl ohromný výsledek v tom roce 1978. V roce 1965 si uhrál velmistra. No a asi jak znáte tu historii, tak v roce 1968 emigroval do Spojených států a právě chvilku hrál, jako jsem četl, za vlajku, která byla jakoby napůl americká, napůl česká. Chtěl se potom živit novinařinou, nejenom, že to byl šachista, ale byl to i novinář, ale vrhl se pak jenom na šachy, samozřejmě dobře udělal, protože to byl opravdu špičkový hráč. A nejenom špičkový hráč, ale i špičkový komentátor, špičkový trenér, pomáhal Bobbymu Fischerovi, byl jeho sekundant v roce 1972, kdy se hrál ten slavný zápas v Reykjavíku. Mimochodem, pokud mě paměť neklame, tak on tam nebyl jako oficiální sekundant, oficiálně byl veden jako trenér Bobbyho v kuželkách, to je taková kuriozita, ale pomáhal Bobby mu hodně, pomáhal, analyzovali spolu partie a tak dále. Mimochodem je zajímavá věc, když se už tady bavíme o Bobby Fischerovi, tak jak Bobby Fischer, tak Lubomír Kaválek se narodili v roce 1943. No a je taková zajímavost, že Bobby Fischer zemřel 17. ledna a Lubomír Kaválek 18. ledna, jenom Bobby teda v roce 2008, no a Lubomír Kaválek v roce 2021. Odešla obrovská postava, a to nejenom českého, československého šachu nebo amerického, ale vůbec světového. Luboš Kaválek měl, jak by to řekl, měl prostě extrémní cit nebo prostě nadání nebo umění, prostě aby se nazval uměním, to je asi nejlepší slovo na šachy, a z hlediska romantického stylu, z hlediska útoku, kombinací, to on dokázal opravdu neuvěřitelné divy. Měl jsem možnost, naštěstí jsem měl to štěstí, tu možnost vidět pana Kaválka. Bylo to někdy zhruba před 10 lety v Novém Boru. To tenkrát, doteďka si na to pamatuju, byla to velice, velice příjemná návštěva. Já si doteďka pamatuju, jak sedíme. Já jsem seděl vedle pana Kaválka, dobře si to pamatuju. Jsme se bavili o všem možné, byl velice příjemný společník. Pili jsme pivo a náramně jsme se bavili. Bohužel jsem ho viděl takhle jenom jednou. Byl potom ještě v Ostravě, to mi říkalo více známých, že ho tam viděli, a prostě perfektní. Bohužel, tady už nikdy prostě pana Kaválka neuvidíme. Zase na druhou stranu, šachy jsou v tom krásné, že můžeme se kochat partiema, sehráli spoustu, sehráli skvěle. Mimochodem, já jsem ještě nezmínil, že taky trénoval nebo pomáhal Shortovi potom, který, víte sami, došel až k zápasu o mistra světa s Garry Kasparovem, pomáhal více šachistům. Byl to naprosto všestranný člověk, a nejenom tím, jako, že byl novinář, dokázal skvěle psát o šachu, vyprávět, ale taky hráč to byl, mimořádný hráč. No, já vám ukážu partii, která je velice známá. Já jsem přemýšlel, co vám ukázat, ale tu partii prostě musím okomentovat, musím ji ukázat, protože to je taková perla, opravdu nádherná partie, jedna z nejhezčích partií vůbec. Mohli bychom říct věčně zelená partie Lubomíra Kaválka. To je partie, kterou se hrál 27. v roce 1962. Byl to světový, teda dobře teďka řeknu, jo, hráli to studenti a bylo to mistrovství světa týmů,
studentů. No a tam se právě střetl Sovětský svaz s Československem v tom roce 1962. No a za mužstvo Sovětů hrál Gufeld Eduard proti právě Lubomírovi Kaválkovi. Je to celkem jako sranda v toho hlediska, že jak Kaválek, tak i Gufeld byli brutálové, když to řeknu takhle. Byli to šachoví romantikové útočníci. Mimochodem Eduard Gufeld taky se hrál neuvěřitelné partie a střetli se hráči vlastně jakoby velice podobného stylu. No, pojďme se na tu partii podívat. Hrálo se E4, E5, vidíte sami Španělko jako OK, C3, klasický tah toho bílého, chce dřív či později zahrát D4 a bojovat o centrum. No a teďka přišel tah F5. Jo, to je hodně drsné, přesně ve stylu mladého Luboše Kaválka, jenom mladého. Já když jsem se potom díval na jeho partii, díval jsem se na spoustu partií, jak potom hrál už, jak se říká, na stará kolena, tak stále tam šlo v těch partií cítit, jak má prostě chuť, nebo jak ho to táhne prostě, zahrá to naprosto netradičně a dát tomu šachu právě i rozměr toho umění. Tak nejenom nějakých prostě konkrétních variant a takových těch obecných pravd, ale ukázat tam právě i tento rozměr. No F5 je zajímavý tah. Je to takový ten romantický nápad šachového básníka, asi takhle bych to řekl. A už je to jedno, jestli to měl připravené nebo neměl, jestli to byl nápad nebo nebyl chvilkový během té partie. V každém případě toto je hodně, hodně odvážné řešení, určitě. Tak, přišlo D4, logická reakce. No a Gufel byl taky, tak jsem vám říkal, ten divočák a měl hodně rád ty dynamické útočné šachy a tady se určitě nemusel moc pobízet k prudkým výpadům a zahrál jezdec G5. Ono objektivně asi nejlépe dobrat na tom C6, jo, jinak ten střelec, kdy je toho jezdce, kdyby to bílý, pardon, černý sebral, tak to dobere. No takže on to musí vzít a pokud bere E5, vypadá asi jako teda správná cesta ta bílého. Já se vám přiznám, že neznám vůbec tu variantu a tak dále, ale toto se mi zdá za toho bílého takové jako hratelné nebo takové v pohodě. Věřím tomu, že ta teorie jde dále. Tak, on teda zahrál jezdec G5, přišlo střelec B6, no a opět typický Gufeld měl teďka sebrat na E4 toho pěšce, a bílý asi má možná nějakou výhodu, těžko říci. No a on zahrál D5. Jo, zahrál D5 prostě agresivně dopředu. Vidíte, bílý má tři figury, takhle jako dvě figury venku, takhle já jsem řekl špatně, jako dvě figury venku a jednou pěšce. Takhle a vidíte všechno jako agresivně kupředu, jo, typické pro toho Gufelda. No a teďka na úder, odpověď s úderem, to je nejlepší, no a přišlo E3. No vidíte sami, že po 7 tazích tu máme prostě bordel. Klasický bordel. Tady teďka dáma chce sebrat toho jezdce. Takže on zahrál jezdec E4, no a dáma H4. Vidíte sami, opravdu to hrají velicí umělci toho šachu. No. Ta dáma napadá jezdce, bod F2 tak visí. Tady bílý teda zahrál dáma F3. Kdyby zahrál D bere C6, přijde B bere C6, to je lepší tímto pěšcem, protože na střelec D3 přijde D5. No a černý má určitě iniciativu, tu figuru by měl dobrat zpátky, vidíte sami, protože visí ten jezdec, no visí potom tady na F2, jo, tady může být někdy, dáma bere F2, samozřejmě odvláště, kdyby tím jezdcem někde šel prostě takhle, že by nekryl toho pěšce. Tak, OK, on teda zahrál dáma F3, přišel kůně F6, kuň bere F6, G bere F6. No a tady Gufeld se měl uklidnit jako v úvodovkách a měl zahrát střelec bere E3, určitě zahrát střelec bere E3 a ta pozice by byla velice, velice zajímavá, nestandardní a tam by ten bílý, jako dejme tomu, nějak mohl dýchat v úvodovkách, ale on teda jako vzal figuru principiálně, jenomže po E bere F2 král D1, na F1 i tím králem je krajně riskantní, jo, protože tady diagonála může být problematická, včetně tady i této diagonály. On teda zahrál král D1, přišlo D bere C6, střelec E2, střelec E6, no a teďka zahrál určitě správně dáma H5. Tady je jasné, že kdyby ty dámy zůstaly na šachovnici, tak ten král na tom D1 prostě bude rozhodně zranitelnější než ten černý král. Tak jo, tady navíc ten černý pak může udělat velkou rošáru, vidíte sami, a prudce zaútočit na toho krále. On šel teda do koncovky, přišel šach. No a jak hodnotit tu koncovku? Černý má tři pěšce, když to spočítáte. Ono to není tak jednoduché to rychle spočítat, ale má 8 pěšců, bílý má 5 pěšců.
A černý stojí lépe určitě s tím pěšcem na F2, no ale tady právě uvidíte sami, se začíná čarovat. Tak, přišlo B3, střelec D5, mimochodem to je silný útok na ten slabý bod G2. Přišel šach, střelec G4 šach, no a střelec H3. Takže ještě to jako jakž tak pokryl, ale přišlo teďka věž G8. Teď už vidíte, že to nemůže pokryt, to nejde. Jo? Nemůže samozřejmě tahat tím pěšcem, protože tam visí věž, takže on zahrál kůň D2, přišlo střelec bere G2 a věž bere G2. Vidíte sami, že tady v tento moment už má čtyři pěšce. Zase na druhou stranu je pravda, že ten pěšec tu je znehodnocený. No a teďka samozřejmě normální člověk, včetně mě, jo, ten normální šachista, normální smrtelník, by tady se snažil nějak ty pěšce nějak prostě s něma nastupovat, ale ono to není tak úplně jako jednoduché, protože když dám E4, tak nemůžu F4, protože ten kůň to tady může vzít na tom E4, ten kůň může skočit někdy i na F3. V každém případě černý tady má se snažit nějak prosadit ty pěšce. No ale velký šachový romantik a básník Lubomír tady zahrál věž bere D2. To je opravdu velice drsné řešení. Přišlo král bere D2, E4. No a na první pohled to vypadá jasně, jak má bránit teďka prostě ten bílý postupu F4, F3, E3, E2. Prostě jednoduše, tento pěšec udělá dvojkrok, tento pěšec udělá dvojkrok. No a tady vynalézavý Gufl našel výbornou cestu, zahrál střelec F8 s vykřičníkem. Proč? Největší nepřítel pro toho bílého je střelec na B6. Opravdu, toto je strašná figura. A pokud by toho střelce vyměnil, tak potom by měl samozřejmě šanci ty pěšce zastavit. No a on zahrál se F8 proto, protože urychleně chce zahrát B4 a střelec C5, mimochodem skvělá myšlenka. Tak přišlo F4, no a B4. No a tady věřím tomu, to je 26. tak, že už oba soupeři asi neměli tolik času a možná, že tento moment byl Gufel celkem spokojený s tou pozicí, nebo relativně spokojený, protože co má dělat teďka ten černý protitahu střelec C5? Jo, já vyměním ty střelce, když je vyměním, tak najednou ten pěšec na F2 bude oslaben, budu moci potom zahrát král E2 a ten bílý prostě bude mít šanci zabrzdit ty pěšce a tu partii zachránit. Jenže tady zase přišel neuvěřitelný tah, já se vám přiznám, že mi to nenapadlo za to. To by mě opravdu nenapadlo, já bych tady přemýšlel jako s tím, že když se ti střelci vymění, tak jako nějak to udělat takhle, aby ti pěšci byli co nejvíce nepříjemní pro bílého. Dále přišlo věž G5, no a po střele C5 věž bere C5, to je neuvěřitelné, že? Jako takhle obětovat dvě kvality, on obětoval jednu kvalitu na D2 a druhou kvalitu na C5. Já tady píšu, takto obětovat kvality v koncovce, to je jakoby proti zákonům, ale právě šachy jsou tak pestré, že žádná poučka, respektive ten zákon, neobstojí v krásné rozmanitosti této věčně bohaté hry. Je to tak, prostě víte sami, že v našem světě platí, že třeba dva je větší než jedna, ale v šachu to vůbec platit nemusí. To je opravdu kouzlo zahrát věž bere C5. Prostě tady ten střelec je silnější než ta věžka. Vůbec ten střelec, to je opravdu borec. Přišlo B bere C5, střelec bere C5 a to je naprosto kuriózní pozice, kde dvě věže bílého, se podívejte, bojují proti střelci a pěti pěšcům černého. Jo, já to třeba označím, to jedno, no, nebo aby správně, jo. Neuvěřitelná pozice. On teďka teda zahrál věž A na B1. Tady vám jenom ukážu takovou dlouhou variantu, že nestačí to ani toto. Podívejte, jak ti pěšci tam projeli. Teďka on samozřejmě musí rychle utíkat zpátky. No a teďka dejme tomu, chce dát šach, jo, to tady trošku otravovat, tak teď už si postavíme dámu. Tato varianta je dlouhá, jenom pěkně ukazuje ty možnosti té pozice. Samozřejmě to, co vám ukazuju, není jediná varianta, rozhodně ne. Jak vyhrát těma černýma? F2, no a král F3. No a teďka on tím králem nikde jako takhle nějak nemůže, protože ten černý král by šel na G2 a postavil by si dámu. Takže on musí jakoby čekat a tahat věží. A tady se podívejte, že OK, černý mohl hned zahrát střelec E5, jo, to je fakt, tady no to je jedno, jenom jsem ukázal, že
ten bílý musí čekat. No a teďka právě podle C5 je důležitý tah, protože hrozí C4, jo. Protože po král bere C4 už vyhrává jak král G2, tak král E2. Takže C4 brání tomu. Teď střelec D4. A teď už král G2. Střelec C3, teď už hrozí střelec E1. A postavit si dámu, no a když zahraje věž F1, tak je střelec E1. Je to dlouhá varianta, já vím, ale jenom pěkně ukazuje a ilustruje, že prostě ten bílý nemá prostě šanci. Tady ten střelec, vidíte toho střelce, to je opravdu jako borec tady v této partii. Takže tam teda zahrála bílý věž A na B1, přišlo F3, no a tady prostě není rozumné obrany proti krále F5, krále F4, samozřejmě potom E3, E2 a tak dále, prostě ti pěšci projdou, jak jsme viděli. Tady zahrál teda ještě Gufeld věž B4, ale je to marná snaha se zbavit toho strašného střelce. Přišlo král F5, teď už sebral tu věžku, no a král F4. Bílému se podařilo sebrat toho strašidelného střelce, ale nemá šanci proti těm silným černým pěšcům. Přišlo věž bere F2, E3 šach, král E1, E bere F2, král bere F2, no a tady se Gufel vzdal. To byla opravdu neuvěřitelná partie, nádherná partie, naprostý skvost. No a jenom znovu vám tady ukážu ty klíčové momenty. Zahrá tady věž bere D2, tady věž bere C5, samozřejmě už ten tak věž G5 je naprosto skvělý s tou myšlenkou, tady prostě dát raději věž než střelce, tak to jsou opravdu věci, které nezestárnou, prostě které tady budou na věky. Nádherná partie, opravdu nevím, co bych tomu řekl, nádhera. Tak, já se s váma loučím, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou ještě jedna věc a určitě se podíváme v budoucnu na další partie velkého šachisty, skvělého člověka Lubomíra Kaválka. Přeju vám hezký den a brzy naslyšenou.